Mezi námi vítám srdečně synodního seniora Českobratrské církve evangelické Joela Rumla, který dorazil na adresu sídla této organizace, že? A na 49. A nikoli tedy jsem mezi nás, ale přece jenom nakonec dorazil jsem mezi nás. My jsme teda s tím časem naložili tak, že celkem zaznělo opravdu mnoho velmi zajímavých a podnětných myšlenek a už pomaličku asi vyhlížíme s očekáváním tu interaktivně diskuzní část večera. Ale já si myslím, že vzhledem k tomu, že pan synodní senior vážil cestu až takřka dobrodružně sem teda nakonec za námi, tak by bylo velká škoda, jaksi kdyby nedostal prostora. Já bych ho teď tedy poprosil, aby nás oslovil také s tím, co si připravil. Dobrý večer. Nejlepší by bylo, kdyby se zhaslo všechno, protože opravdu je mi to hamba. Já jsem původně, když jsem si přečetl tu pozvánku někdy v únoru, tak jsem počítal, že jsem zván na takhle, že si sednu a tak jsem si to přečet. Jenže potom z toho postupně vyplynulo, že tady mám sedět. Tak jsem si to přečet podrobněji. Ale opravdu místo jsem nějak, to jsem zanedbal. Vy jste, aspoň zadání bylo o svobodě slova, zda je absolutní, kde jsou její hranice, jak se vymezuje a tak dále. To znamená svoboda. Já jsem o tom přemýšlel, já jsem protestant, to znamená zástupce takové té evangelické větve křesťanstva. A když jsem o tom přemýšlel, tak pochopitelně jsem čekal, že když přijdu včas, takže budu mluvit poslední, ale předtím uslyším předřečníky a budu tak moct odfajfkovávat, to je dobrý, souhlasím, souhlasím, souhlasím. Tohle mi teď chybí, tak se vám omlouvám, jestli budu říkat něco, co zaznělo nebo nějakým způsobem už je pro vás trošku třeba únavné. Tahle ta evangelická tradice přístupu ke křesťanství, tak podle mého se dá charakterizovat jako racionálně inspirativní přístup k písmu, Bibli. To znamená vytěžit, co je možné, takovou odbornou vědeckou prací, zároveň počítat s tím, že to, co je vytěženo, je uvedeno do pohybu božskou silou, božskou mocí, svatým duchem, boží trojicí, v tomhle nechávám docela široký prostor. Svoboda jako taková ovšem tam v takovém tom prvním, prvoplánovém pohledu v té Biblii, tu jsem tam nenašel. Protože vlastně asi víte, Bible začíná starým zákonem a starý zákon začíná tou zvláštní ilustrací podmínek pro život člověka a to je ráj. Bez ohledu na to, jak to racionálně pojímáme, jak zda tomu věříme nebo nevěříme, tak ta ilustrace pradávná, prastará chce říci, že zkrátka život člověka je-li zarámován zhruba vědomím jisté omezenosti, k kladným vztahem k někomu, kdo ho přesahuje, přesahující autoritě, a zároveň svědomím jistých pravidel, že tohle to jsou podmínky, kdy lze žít bezpečně a harmonicky. To je taková opravdu pokus nějakým způsobem shrnout rajské poměry. Tam o svobodě není řeč, protože harmonie, bezpečí je jaksi ten základ. Jenže čteme Bibli dál, postupujeme dál a zjistíme, že člověk si velmi rychle uvědomil, že sice není roven Bohu, ale jen o maličko je omezen. A tak si hledal třetí, čtvrtou, pátou, šestou cestu toho, jak si život zorganizuje sám. To znamená, došlo k narušení tady těch podmínek, člověk se dostal do života a Bible neustále řeší potom to, jak se vrací, nebo jak by se mohl vrátit s tím, že až v Novém zákoně přijde boží zásah a řekne, člověče,
máš-li s tím problémy, tak tady máš mustr úplně vyloženě v tvých poměrech na tvém světě, v tom tvrdém životě, v který žiješ. Tou další skutečností, kterou jsem přeskočil, co se v tom starozákonním příběhu objevuje, se objevuje sdělení, že opravdu sám být člověk nemá, že samota je zlá. Původní takový rozběh byl s jedním člověkem, ale pak se tam objeví, že samota není dobře. A tím vlastně vzniká ten druhý proud, který pozvolna je velmi důležitý, a to je život jednotlivce ve společenství a vzájemné vztahování se. A postupně z toho vyplyne, člověku je lépe ve společenství, což také má své nároky, protože už se člověk nerozhoduje sám za sebe. Bible vlastně potom neřeší svobodu k čemukoliv jako zadání. Ona řeší takovou principiální svobodu od něčeho, tomu, aby se potom, aby kvetla, se rozvíjela. A to, ta svoboda od něčeho je pochopitelně to, co samozřejmě křesťané dobře znají a umějí s tím pracovat, a nekřesťané to dráždí, to je hřích. Hřích, dluh, vina, asi takhle se dá říct. To, co tam udělal ten zářez, když člověk si k bezpečí hledal cestu po svém. A pak přichází ten důraz na svobodu. Když být člověkem, tak být osvobozen od toho, co člověka spoutalo nebo zneličtilo, a to ta Bible zaznamená nebo zahrne do takového zevrubného termínu, ten hřích, to pokažení, to, co být nemá. Takže neřekl bych, když jsem to hledal, nebo jsem přemýšlel, který biblický výrok vzít teda opravdu jako výrok na svobodu slova třeba. To by to dobře pasovalo, tak možná mudroslovná literatura, přísloví a kazatel, tam bychom asi něco našli, to možná pan docent Hošek bude dobře vědět, ale nehledal jsem zevrubně. Spíš mě jde o tohle. Když Bůh řekne, já tě člověče vracím svobodu, tak ti vracím svobodu v čistotě. Vracím tě do čistoty, abys mohl čistě nastavovat poměry, protože žiješ ve společenství. A ty čisté poměry, jak jinak, než svobodné poměry. Protože to, co se líbí tobě, pochopitelně nabízíš druhému. A ovšem tím, že žijeme v globální společnosti a v globálním světě, tak už nemůžeme počítat s tím, že dokážeme vybudovat svobodné poměry pro celou globální společnost. A tady se mně zdá, že je obrovská možnost, potenciál skrytý opravdu v tradičních a velkých náboženstvích, tedy v tom, co už nemůže příměskovat prastaré děje nebo svaté děje, svaté příběhy, co je musí vzít, interpretovat a podle nich se měřit. Nikoliv si je tak jako přizpůsobovat. A tady to asi je takový ten kingovský přístup, zkrátka světová náboženství mají vytipovat to nejpodstatnější, co v nich je, aby nastolili ty projevy svobody, o které nám jde a které zaručují různé listiny a charty. Svobodu projevu, svobodu vyznání, svobodu přesvědčení a tak dále. Ale tohleto v globálních poměrech najednou tam se objevuje, jak důležitá je role člověka. I v té globální, v globální pospolitosti, která nás válcuje, zahlcuje, která nás ohrožuje možná, ale najednou se tam ukazuje, ty člověče máš důležitost v tom, abys v malých poměrech svobodné podmínky. Takže svoboda slova, pochopitelně nejlépe se dá říct, že je absolutní, že svoboda přesvědčení je absolutní, že svoboda vyznání je absolutní, ale pořád se mi zdá, že to jsou jenom nástroje, kterými chce lidské společenství uspořádat
základní podmínky soužití a podmínky pro dobrý, bezpečný, harmonický život. Tím, jak svobodný se člověk stává, aby svobodným činil. Nebo tím, jak svobodný se člověk stává, aby osvobozoval. Aby tahle interakce pomáhala vytvářet tyhle ty záslužné kroky. A tím, že tohle vlastně je neustále záležitost vzájemnosti, tak je to neskutečně složité. Svobodu získat, svobodu držet a svobodu připravit. Ale i když to je složité, tak to nejde vzdát. Vychovávat svobodné děti, vytvářet svobodné prostředí a samozřejmě tím, a tohle to se mně zdá neskutečně moudré, nezapomínat na to, že jak se chováme teď, připravujeme budoucnost. Třeba až do toho třetího a čtvrtého pokolení. Zdá se mi, že tím, jak se náš lidský věk prodlužuje, tak pomalu jsme svědky toho, co připravujeme třetí generaci. My to zažijeme skoro už. Takže to není žádná iluze, žádná utopie, že teď, jak se rozhoduju, takže ještě nenarozené děti už z toho začínají mít dopad a ovoce. Takže, bratře moderátore, já jsem došel sem. Já nevím, jestli jsem teda, jak moc jsem utekl od vašeho tématu, omlouvám se, vysvětlíme to tím, že jsem zkrátka přišel pozdě. Vůbec jste neutekl, děkuji. Já myslím, že to velmi pěkně přidalo nový rozměr těm dosavadním rozpravám, takže děkujeme.